Vážení spoluobčané, vážení diváci, v dnešním vstupu bych vás chtěl seznámit s připravovanou rekonstrukcí kulturního zařízení Říp. Je to kulturní památka číslo popisné 58. Mnozí je znáte, víte, že v nedávné historii se tam nic zvláštního nestalo. Krátce ji vzpomenu. Od roku 43 se tam změnilo topení, změnila se tam klimatizace, udělala se fasáda, vyměnili okna a běžné opravy. Tím pádem toto zařízení je takové, jaké je. Řekli jsme si, a vyšlo to i od vás, ankety, že Roudnice by potřebovala nový kulturní víceúčelový sál. Drželi jsme se této myšlenky a snažíme se ji zhmotnit. Byla vypracována studie firmou Baube, která pracovala s původními plány a rozšířila tuto stavbu i o pozemek vedle, jak znáte, takzvanou litografickou dílnu Domeček. Tato studie se líbila vedení, radním i zastupitelům. Proto bylo vypsáno výběrové řízení na projektanta. Toto výběrové řízení vyhrála firma MEPRO. Samozřejmě, než jsme ji zadali zakázku, byli jsme se podívat s kolegy odborníky v Domažlicích i na jiném místě, kde tato firma projektovala. Se svojí prohlídkou jsme byli spokojeni a z diskuzí na místě jsme vycítili, že i vlastníci budovy a provozovatelé jsou spokojeni se stavem taký, jaký mají. Proto tato zakázka byla zadána. Samozřejmě, než dojde ke stavbě a dalším úkonům, pozvali jsme zastupitele na jednání do této budovy, na sál. Při společném setkání zastupitelů v tomto zařízení jsme měli možnost si prohlídnout celou budovu, její zázemí, a to od sklepa až po půdu i s přilehlým pozemkem a domečkem. Zastupitelé potom viděli projekt, jak by měl vypadat ve skutečnosti. Rozšíření sálu, zrekonstruování restaurace a kuchyně a také i přilehlou zahrádku, kde budou osazeny nové stromy s krásným výhledem přes Labe na Středohoří. Samozřejmě je to otázka financí. Je to tak rozsáhlá akce, jako v minulosti se stavěla tělocvičná u první základní školy, nebo se zvyšovala kapacita dvojky školy, ale je to zařízení, které bude sloužit i nadále další desítky let pro nás, pro občany Roudnice, pro mládež na maturitní plesy a pro zábavu nás všech. Proto k tomu musíme takto přistoupit, ale nelze to udělat z jediného rozpočtu jednoho roku. Musíme si toto rozložit, a to pomocí úvěru, na který jsou v současné době velmi dobré podmínky. Zastupitelé, kterých se sešlo 14 na společnou prohlídku, se vyjadřovali pochválně o tomto projektu a nyní bude záležet na zastupitelstvu Ostrém, kde se bude hlasovat, zda do toho jít a zda do toho jít i s úvěrem.